Zdravím vás, tentokrát z Tasova na Vysočině. Z obce, kde nalezneme základní i mateřskou školu, obchod a nebo poštu. Tasov se nachází pouhých 30 minut od Brna a 3 km od sjezdu na dálnici D1. Vysočina nabízí krásnou přírodu a nejinak je tomu v okolí Tasova. Pokud jste fanoušky turistiky nebo houbaření, tak zbystřete, protože právě zde bych vás rád pozval na videoprohlídku chalupy se zahradou, kterou vám nabízíme ke koupi. Dobrý den, všechny vás zdravím. Tohle je přesně ta chalupa, o které jsem mluvil. Prosím, pojďme se podívat. Chalupa o dispozici 3+KK je určena k rekonstrukci. Na první pohled vás zaujme klenbový strop. Dominantou pokoje s kuchyňským koutem jsou zachovalá a funkční kachlová kamna. Zahrada o výměře 239 m čtverečních nabízí dostatek prostoru pro vaši budoucí pergolu. Rostou zde ovocné stromy a je zde i dostatek místa pro pěstování vlastní zeleniny. Co na chalupu říkáte? Pokud se vám líbí, tak mi určitě zavolejte na 774 402 178 a potkáme se tady společně při prohlídkovém dní.